Praze 2 byla odhalena pamětní deska jedinému československému maršálovi RAF Karlu Janouškovi. Pietní akce uskutečnil v den, kdy uplynulo 50 let od smrti této vojenské legendy. Jsme v ulici Malá Štěpánská 5, stojíme před domem, kde pan doktor generál Karel Janoušek žil u svých příbuzných poté, co byl vlastně propuštěný z těch šílených komunistických lágrů, ve kterých strávil dlouhých 12 let a kde vlastně žil do konce svého života. Karel Janoušek se narodil 30. října 1893 v Přerově. Jeho osud je spojen s oběma světovými válkami. V první světové válce bojoval v řadách československých legií v Rusku. Za druhé světové války organizoval československé letecké jednotky v Royal Air Force, kde jako taktický stratég významně zasáhl do bitvy o Británii. Místo toho, aby se po skončení druhé světové války těšil toho, že si bude užívat úctu lidí za jejich životy, on nasazoval ten život svůj, tak bohužel, jak to v těch 50. letech bývalo, tak ho komunisté zavřeli do těch nejpřísnějších lágrů, sebrali mu veškerý majetek a vlastně ho šikanovali, jeho rodinu perzekuovali. Život Karla Janouška připomíná pamětní deska, jejíž autorem je akademický sochař Petr Císařovský. Parafrázoval jsem vyznamenání, který dostal pan generál Janoušek od prezidenta Havla in memoriam. A z té stužky jsem prostě parafrázoval ten motiv českého lva. Použil jsem dva materiály, které jsou velmi trvanlivé. Válečné hrdiny si Praha 2 připomíná pravidelně, a to nejen prostřednictvím pamětních desek, ale také například Dnem válečných veteránů. Ten se letos uskuteční 11. listopadu na náměstí Míru. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.